večer, dámy a pánové, děkuji úctivě. Děkuji, dobrý večer. Zjistil jsem před několika dny, že Slovensko žije naplno politicky, protože tady byly i demonstrace. My teda máme zase svoje. My jsme si to tam rozehráli trošku s prezidentem. Ale koukal jsem, že i tady je živo. No ale já samozřejmě, jak tady přece jenom denně nejsem, tak se v tom tak nevyznám. Ale všiml jsem si, že tady byla demonstrace poměrně jaksi pěkná. A účastnili se jí dokonce někteří moji milí kolegové, tedy herci, no tak jsem si řekl, že se zeptám jich. A tady Lukáš Latinák, můj milý kolega, který tam byl taky. Dobrý večer. Zdravím, Lukáši. Zdravím, dobrý večer. Lukáš je v podstatě můj politický poradce přes Slovensko pro dnešní večer. Ale co se vám tady přihodilo? Nevím, či to poznáte u vás v Čechách, ale někdy zmiznou nějaké peníze. Prosím vás. No, děje se to aj na vyšších místech. Opravdu, jo. Dokonce se to stalo naposledy velmi okato a v zdravotnictví. Počkejte, v zdravotnictví, to jako my bychom mohli učit, jak se krade ve zdravotnictví. Co se tady ztratilo, jako, nebo na čem? Kupoval se CT prístroj. Máme celou nemocnici. Máme na Homolce, na Homolce a ta ukradla asi 3,5 miliardy nebo kolik. No, tak potom jste dobrý. No. Tady vidíte, že my jsme v některých věcech vždycky napřed. Ano. Ale druhá pravda je, že ono ve zdravotnictví to dvakrát bolí, když se krade. A najviac to bolí potom tých lidí, kteří, keď jich bolí, nemají se kde dať ošetřit a navyše sa im to nezdá, keď sa niečo môže kúpiť za lacnejšie, kúpi sa to za drahšie, dokonca sa k tomu ešte priznajú a nakoniec pán Paška povedia, tak prepáčte, tak ja odídem. Áno, to som sledoval, on bol ako oslavovaný ako hrdina, že vlastne vôbec odejde, že jo. No. To, že předtím možná se podílel na zločinu, se přehlídne, ale to, že nakonec odchází, se ocení. Že to je frajer. Čili chystáte něco novýho? Chystám transparent, len som si ho nestihol ani pripraviť, ani vymyslieť. Jo. No a co kdybychom zkusili nějaký, který by se dal použít i v Česku, aby jsme snížili náklady? Tak... že bychom udělali takový univerzální nápis, který by platil na demonstraci jak v Bratislavě, tak v Praze, ale třeba i v Brně, v Košicích. Viděl jsem tam dali? Transparenty stop korupcí. Ale stop je každopádně použitelné všade. Stop je dokonce mezinárodní. Stop no, je mezinárodní. Korupci se liší jenom, že u vás je korupci ji, že jo? Mm-hmm. To by u nás některý mohli přehlídnout, to jedno i, ale... A co kdybychom tam dali nějak lidově? Stop korupci, mně přijde takový nobl. Oni budou říkat, jo, my jsme taky proto stop korupci. Jestli by tam nemělo... Nechcete tam dát jméno? Jméno? Že jí zná to konkrétně? No. Jestli se na to cítíte? Že vy byste tam dal jméno, já vám to pak odnesu z divadla, kam budete potřebovat. Tak díka, já to donesím potom na najbližší demonstraci, kde bude třeba. Že jste to našel tady v divadle. Ano. No ne, a co byste tam dali třeba nekraďte, jak se to řekne slovensky? Nekradnitě. Nekradnitě. No, tomu by všechno taky rozuměli. No. No ale zase, aby oni věděli, že to je na ně. Tak oni řeknou, ne, my jsme proti korupci a jsme proti kradení. Aby věděli, že to je na ně, tak co bychom tam jako dali? No toto... Veď oni vědí, že to je na nich. Oni no vědí, kdo jsou to oni. Vědí, ale oni pak dělají, že oni to nejsou. Tak říkají, ne, my s tím souhlasíme a tohle v příští volební kampani budeme akcentovat. To je pravda. Já bych tam dal jména. Tak potom začneme... No, tak to bude dlhý zoznam. To mám potom malé. No ne, tak... To mám potom malé, lebo keby jsme začali ještě predošlými kauzami. A co napsat něco tomu panu Paškovi teda? Měj se. Paška, Paška na Paškal. No, nebo s Bohem, Paško. Tak je dopadnou všichni. Uh-huh. A nebo, no tak já nevím. Já tak než... ale ako tak to dopadnou všetci? Však oni urobili, oni ukradli, teda ukradli, no. Ja kúpil sa predražený prístroj, lebo to oni neukradli. Ne, to oni len náhodou im dali. Bo, to toľko stojí, to až potom zbadali. Ne, to ešte inak. Oni říkají, kúp ten dražší, ať máme pro naše lidi kvalitní zařízení. Áno, už sme kúpili také predtým z Ruska nejaký urýchlovač obrovský a neposlali návod.
Máme to. Vy máte ruský urychlovače ve zdravotnictví? Nějaký šialený prístroj, taká obrovská konštrukcia to je. To bude zbraň, hele. Na výmenu toho deblokácia toho ruského dlhu, tak Rusi poslali. No takhle, to my jsme udělali taky. My jsme to zase udělali s nějakýma stíhačkama. No. Pak na to nebyly náhradní díly. No, tak ty stíhačky jezdily jenom po zemi a pak zjeli do hangáru. Pak zjeli do hangáru a hrozně jsme si ulevili, že už nic neohrožujou. No, nevím, tak já myslím, Lukáši, ale necháme si to teda na příští demonstraci, až podle toho, co přijde. Znáte to, dneska zase máte novou kauzu pušky a pistole. Dnes? No. To jsem to četl ve vlaku. Necestoval jsem vlakom. Ono se to někdy nedá stínout. Tak to necháme na příště. Jo. Protože tam nehrozí, že by tam nebylo co napsat. To je pravda. A ještě vám chci pogratulovat, vám se teď narodil syn, že jo? Kdy? Předevčíře? V pátek. V pátek. Tak o to víc za něj bojujte. Lukáš Tatinář!